Super, i když to jako není nutný vyčistit. Počkat, já teď nevím, ukázalo se tam něco. Nebo se jenom načet. Error no CPU found. OK. Takže něco s procákem. Tak. Tohle, Intel Celeron G3900. G3900. Koupíme, objednáme na zítřek. A hotovo. Tak. Takže to jsme chtěli tady. Jo. Tady je ta základovka, že jo? Jo, tohle. Super, super. Ještě ty šroubky. Tak, teď teda procák, ten měl zřejmě tenhle. Tak, teplovodivka. Tam dáme třeba tohle. Zapojíme. Tam se tam chybí, ještě ramky tam chybějí. Chybí tam rozhodně grafika. Tak, chybí tam zdroj. A co tady ještě? To chybí jenom to připojit. Tohle. Tak, to asi všechno, ne? Myslím cables, jo. Jo, ještě tady nahoře. Tak, jo. Teď to tady už jenom dát tu bočnici. A můžu to zapnout. Tady to píše incomplete case, sice to už může teda bootnout. A jasný, jasný. Jsem zapomněl. Tohle. Paráda. Tak, to nám už frčí. Tady to bylo co? Upgrade grafiky, no. Tak uvidíme. Tohle. Jo, paráda. Tak, jo. Run 3D Mark. Zapneme. Ještě tam teda musíme dát flashku. 3D Mark. Tady to bylo co? Tady diagnostikovat problém a tam byl problém s CPUčkem. OK. Restartujem. Spustíme 3D Mark. Tady byl ten problém s CPUčkem. Bylo rozbitý 3900, tak to dáme nový. Tak, teplovodivku. A... Oh. What?
On měl rozbitý i chladič na plocák. Aha. Tak jo, no, tak se teda musí objednat novej. Thermal T100 to bylo, nebo Thermal něco. Jo, Thermal 100. Tak jo, no, tak ho si počká ještě den, cápek, co se dá dělat. Tady jedno z toho už je hotový. Tady ještě běží 3D Mark, tenhle si ještě na to počká jeden den. Tady zase někdo něco píše. A bude dát na 8 GB RAMek, spustit 3D Mark, super. Tak jo, tady už jenom počkáme asi. No tady ten, to už je hotový všechno. Já počkat na kinový fušky, ale bude na 3, na 8 GB, nekolik tam má, tak pak objednám teda. Tak, asi bych, ne, ještě si nemůžu koupit tu skříň. Tak, super, tady to je hotový všechno. Yep. Op. Incomplete case. Aha. Tady tohle, že jo. OK. Tak to všechno, paráda. Tak, odevzdáme. Taky dvě součástky, tady máme zase nějaký román a tady nesnáším v tuhle chvíli prostě nerad používám počítač. Potřebuju upgradeovat procesor. Chtěl bych potom spustit 3D Mark a zkontrolovat, že je to OK. Můžete to zvládnout do 13 dnů. Upgradeovat procesor, jasné. Tak, ale opět teda budu muset počkat. Radši teda počkám, až to teda dorazí, respektive se posunu na další den. A moment. Objednal jsem to. Neobjednal, chudák, týpek by si čekal ještě o další den navíc. Tak objednáno a můžeme jí chrápat. Tak super. Tak tady mám teda ten chladič. A to je všechno, teď už se tam dá jenom bočnice. Zapneme. Co tady? Upgrade na 8 GB RAM. Ale ne, to jsem nechtěl. Tohle. Tak, co tam máme? Team T-Force Dark Red 4 GB, 2800 MHz. To asi nemám. Ne. OK. 2800 MHz. No, prostě tam nebudu psát MHZ, no je to. Tak, objednáme tohle. Tady to je hotové teda. Všechno frčí. Vezmeme tohle. Parapapapara. Co chceš ty upgrade procáku? OK. Jo. Dát teda. Tak jo. AMD Ryzen 3 Quad Core 1200. Takže rozhodně Ryzen. AMD Ryzen 3 Quad Core 1200, takže bych řekl, že upgrade by mohl být ta 1300. Kolikže mi za to dá? $230. A jo, to se do toho vejde. Tak, tady to má upgrade. A ještě něco. Tady to je splněno. Já vlastně můžu už odevzdát. Tak, nové součástky. Tady máme román a chci odstranit viry. Takže v pohoda.
Run 3D Mark, upgrade procáku, to budu muset počkat, až to dorazí. A tady taky. Tak, hlavně to nesmím zapomenout zase objednat. A jdeme teda chrápat. No, tady máme... Mám mocný tam viry. Tady... Upgrade na 8 GB RAM. Tak. To zavřeme. Tam musím teda dát flešku. Tak, tady to bylo co? Upgrade pro co? Jo. Jo, upgrade pro cáku. Ryzen 3300X jsem tam kupoval. What? To tady nemůžu dát. Existuje nějaký důvod, proč to tam nemůžu dát? A ten... Nechápu. A asi existuje, už vím jaký. Tím důvodem je to... Že se to tady nezaklapnul, že ano. No, ale to je hrozně malinký, je to špatně vidět tam. No. Tak, dáme tam tohle. Dáme tam zpátky chladič. Tak. Káblík. Ještě bučnici, no a ještě to musím dát teda flešku, kterou mám jinde. To aspoň zapnu. No, tady taky 3D Mark potřebu spustit. Pa. No. Tak spustíme 3D Marka, vezmeme flešku. Šupky. Už to je paráda. Přijde Mark. Exit. Tak, super. No, tak tady jedou 3D Marky. Tady ještě něco. Já jenom ostatní dvěry, paráda. Kdybych tam měl ještě tohle, bylo by to super. Level 8 potřebuju, level 6. Možná bych to dohrál do té doby, dokud se mi tady nespřístupně tady ty dvě věci ještě. Jako stůl je jasný, no, tak prostě další místo na opravu dalšího počítače. Ale tady se mě zajímalo, co to přesně je. Tak, tady komp jde líp, tady 21 FPS. Tady 22, novina. To se nějak seklo, ne? OK. Nebo to se seká mě, že jo? Dobře, to mám hotový. Proč se to seká, ta hra? What the fuck, man? Leave by door. T-
se. Když to, what the fuck, když jsou spuštěný dva 3D marky, tak se ta hra nějak seká, nebo co? Jako by se, jako skutečně tahle hra, že jo? Ne v tom počítači. No, odsunit dveři. Tak, to máme hotový taky. Počkat, počkat, není tam ještě něco? Ne, OK. Tak, obojí je teda v pořádku. Tady nás nainstaluje virus scanner. Restart. Oh, ten to má hodně. Jo, OK. Tak, to máme taky všechno. Pohoda. Tak. Takže tady to je hotovka, tady to je taky hotovka. Taky hotovka. Přehrývá se počítač, koupil jsem si počítač, nedá... před nějakou dobu jsem si koupil počítač od vás, od chlápka jménem Tim. A vždycky se zdálo, že je až moc horký, nebo že vydává až moc tepla. Myslel jsem si, že se s ním nedá nic dělat. Ale... můj dobrý přítel, doktor Waterman, mi řekl... how you fix this machine? A, jo, jasný. Takže můj přítel Waterman mi řekl, že jsem mu opravil počítač, nebo stroj, že jo. A takže jsem si říkal, jestli by se mohl podívat i na ten můj. Ten Tim, koukám, byl takovej pěkný břídil v téhle branži. Vyměnit harddisk a grafiku. Jsem si jistý, že jsem něco rozbil. Pořád se mi ukazují nějaký chybové hlášky. So, can you do that before? Jo, takže zvládnete to do 12 dnů. Jasán. Prý pracujete s počítači, můj počítač je dost pomalý. A chtěl bych v něm mít aspoň 8 GB ramek. Můžete potom spustit 3D Mark a zkontrolovat, jestli je napájení v pořádku. Potřebuju to do 4 dnů, nejpozději, OK. Takže upgradeovat na 8 GB RAM a tak dále. Tak, jinak tady konkrétní věci asi kupovat nebudu, protože tady nechtějí nic konkrétního. Musím se zase podívat, co v tom mají a tak dále, bych to upgradeoval. Tak, end day. Tak, podíváme se na tohle. Diagnostikovat a upravit. No. Tak, koukáme, se to zapne, podíváme se, co se tam ukáže. Ha, OK. Cože s tím měl za problém? Jo, aha, říká, že se to přehřívá. Že jo, nějaký doktor něco. Doktor Wright 77. Jo. OK, tak v tom případě je to zřejmě tím, že tam chybí teplovodivka. No jasně. Teda asi no, ono se nám ukáže. Když to sundám. Jo. Tak, že tam tohle. Tohle zapneme. Instalujeme 3D Mark. Pam padadadadam pam pam. OK. Pustíme. Tak, pojďme se na další komp. Co tady je? Nahradit hard.